Zdravím vás všechny a vítám vás na kanálu Úžasný svět záhad. Mé jméno je Tomáš. Dřív než začneme, klikněte prosím na tlačítko odběru a ikonu zvonečku, aby vám do budoucna neunikl ani jediný z připravovaných dílů. V celé své historii lidé vymysleli celou řadu geniálních a zároveň velmi brutálních způsobů poprav. V tomto díle s názvem Top 10 nejbrutálnějších poprav v historii jsem si pro vás vybral právě takové. Až díl dokoukáte, pořadí v této krvavé hitparádě si každý můžete stanovit sám. Pro slabší povahy doporučuji při sledování nejíst a připravit si pytlík na zvracení. Přeju příjemnou zábavu. Poprava s názvem Smrt tisíce řezy původně pocházela z Číny. Je to jeden z nejbrutálnějších způsobů popravy ze všech, co kdy temná lidská duše mohla vymyslet. Byl používán zhruba od roku 900 až do jeho zákazu v roce 1905 našeho letopočtu. Tento trest byl vyhrazen pouze pro nejhorší z trestných činů za vraždy nebo při spourách proti panovníkovi. Při tomto trestu se používal velmi ostrý nůž, kterým se postupně odstraňovaly části těla po co nejdelší možnou dobu. Odsouzenec byl přivázán k dřevěnému rámu, obvykle na veřejném místě. Nejdříve byly uřezány prsní svaly, maso ze stehen, rukou, jíždí a lítek. Poté se postupně amputovaly uši, nos a genitálie. Pokud byl zločinec stále naživu, bylo mu probodnuto srdce a uříznuta hlava. K této popravě se hodí citace věty. Chci, aby oběť cítila, jak umírá. Tak pravil neslavný císař Nero, který byl mimochodem naprosto šílený, jak je o něm z historie známo. Rozřezání na půlky pilou byla neuvěřitelně krutá metoda poprav používaná většinou ve středověké Evropě. Během tohoto procesu byl zločinec zavěšen vzhůru nohama na strom nebo šibenici a na řezání jeho těla se používala dlouhá pila. Začalo se v rozkroku a pokračovalo se řezáním grudi až k hlavě. Prodloužení agonie se dosahovalo právě ono zavěšení hlavou dolů, aby mozek dostával dostatečný průtok krve a aby oběť udržel co nejdéle naživu a při vědomí, až do chvíle, než pila konečně dosáhla hlavních tepen v břiše. V extrémních případech mohla údajně poprava trvat několik hodin. Ukřižování je prastrý druh popravy, ve které byli zločinci svázáni rukama a nohama na dřevěný kříž. Tento způsob se nejvíce rozšířil za vlády Alexandra Velikého. V různých zemích se používaly různé metody provádění ukřižování. Například vězeň musel táhnout svůj kříž, který mohl vážit i několik desítek kilogramů až na místo popravy. Následně byl přivázán s nataženými pažemi na kříž přes zápěstí a kříž byl zvednut a připevněn ke svému již stojícímu sloupku. Římané používali železné hřeby místo provazu a tím přidali ještě více utrpení. Z vykopávek se badatelům podařilo nalézt oběti takového způsobu ukřižování. Smrt byla obvykle způsobena celkovým vysílením nebo srdečním selháním. Občas, aby zkrátili oběti utrpení, byly jeho nohy roztříštěny železnou holí a to následně způsobilo zadušení, nebo bylo probodnuto břicho kopím. Poprava vařením zločince byla prováděna ponořením nahého těla do kotle plného vroucí kapaliny nebo naopak studené kapaliny, která se postupně a pomalu zahřívala až do bodu varu. Někdy vykonavatel, neboli kat, ovládal rychlost varu zvednutím a spuštěním do kotle nebo žáka pomocí systému LAN. Použitá kapalina mohla být různá, například klasická voda, ale také voskový olej, dechtová kyselina, voskové víno nebo dokonce roztavené olovo. Tento způsob popravy nebyl tak častý jako mnoho jiných druhů známých z minulosti. Praktikovala se v mnoha zemích Evropy a v Asii, kde byla smrt způsobená poléváním vroucí kapalinou, která postupně ničila povrchové tkáně kůže, až se odhalily svaly a nakonec byly porušeny i tepny a žíly. Lámání v kole bylo klasické středověké mučení, kdy popravčí odsouzence přivázal na velké kolo od vozu s nataženými končetinami. Kolo se pak pomalu otáčelo, zatímco kat lámal končetiny těžkým železným kladivem nebo velkou dřevěnou holí. Kosti byly po několika ranách na mnoha místech naprosto roztříštěné, přičemž oběť byla stále naživu.
Milosrdná poprava byla nařízena poté, co byly všechny kosti zlámány a říkalo se jí rána z milosti. Dostávali například těhotné ženy ranou na hrudník nebo na krk a ta způsobila okamžitou smrt. Nabodnutí nebo také naražení na kůl byla také jednou z nejděsivějších metod často používaných ve východní Evropě, na Balkáně a v celé Asii. Tento způsob byl velmi rozšířený od starověku, tak po celý středověk. Odsouzenec byl svlečen a svázán, pak mu bylo do řitního otvoru zaveden zaostřený dřevěný kůl a ten byl s odsouzencem svisle postaven. Nebožák se pak vlastní vahou pomalu nabodl na hrot a nakonec zemřel na vykrvácení. Někdy býval odsouzenec na kůl doslova navlečen tak, že mu k nohám přivázali pár koní nebo jiných zvířat a nechali je jít s tělem proti kůl. V některých případech se používal kůl s tupou špičkou, který odsouzence usmrtil pomaleji a celý trest byl tedy ještě krutější. Uvádí se, že agonie mohla trvat v extrémních případech i 2 dny, zpravidla však jen několik hodin. Někdy býval tento trest kombinován s upálením nebo zastřelením šípy, což utrpení velmi zkrátilo. Stažení z kůže zaživa je velice starou metodou zmíněnou již v akadském zákoníku, tedy oblast Mezopotámie, napsanou někdy okolo roku 1900 před naším letopočtem. Nejstarší relief zobrazující stažení z kůže pochází z Asýrie, používali jej Peršané, Římané i Řekové, znala ho celá malá Asie, Číňané, Mongolové a Japonci. Dokonce ho praktikovali Aztékové a Inkové. Aztékové slékali z kůže zajatce a při rituálech si pak tuto kůži oblékali. Poprava se prováděla svázáním rukou nad hlavou, jako když se vzdáváte. A postupně velice ostrým nožem se pak kůže začala stahovat oběti z těla. Někdy se stahovali jen z části, jindy celá kůže kromě hlavy. A věřte nebo ne, ubožák byl stále ještě naživu. Byla to velmi zdlouhavá a bolestivá smrt. Mučení často známé jako krysa bylo zvláště krutá smrt, původně používaná ve středověké Číně. Byla popisována jako jedna z nejbrutálnějších mučících technik své doby. Krysy k tomuto účelu držené byly naučené jíst syrové maso. Jimi se pak naplnila velká mísa nebo koš a nádoba pak byla připevněná otevřenou stranou dolů na náhé tělo vězňů. Na mísu bylo pak nadáno horké uhlí, které krysám postupně obíralo vzduch uvnitř a navíc jim bylo nesnesitelné vedro. Vyděšené a zároveň velmi rozuřené krysy si pomalu začaly prokousávat a prodrápávat cestu ven skrze tělo oběti. Ví se, že malé procento obětí tento horor přežilo, ale i přesto později zemřeli kvůli intenzivnímu vnitřnímu krvácení a na septický šok ze silně infikovaných ran. Bronzový bík je dodnes považován za jeden z nejkrutějších nástrojů na usmrcení nebo mučení člověka. Zajímavá je také jeho dochovaná historie k tomuto nástroji smrti. Falaris byl klasický starověký tyran vládnoucí městu Agrigento na Sicílii v letech 570 až 554 před naším letopočtem. V mučení a popravách se doslova vyžíval. Nechal si dokonce na svůj dvůr zavolat aténského řemeslníka Perillause a mu postavil bronzového bíka, který by sloužil jako mučící a zároveň hudební nástroj. Ten tedy z bronzu odlil dutého bíka tak, aby bočními dvířky do něj mohl být vložen člověk. Pak už stačilo jen rozdělat pod břichem bíka oheň a udržovat ho, dokud se bík nerozhavil. Člověk pak byl uvnitř doslova pečen zaživa. Přirozeně řval bolestí a tento zvuk se ústy a nozdry bíka linul ven a zněl jako jistý druh hudebního nástroje. Perillaus pak bíka Tyranovi ukázal a ten byl naprosto nadšen. Jen nevěřil, že zvuk se bude skutečně linout tak, jak řemeslník slíbil. Chvíli se prý dohadovali a pak nařídil Falaris, aby Perillause do bíka zavřeli a vyzkoušeli to. Perillaus sice nezemřel v bíkovi, ale polomrtvého a spečeného ho z něj nakonec vytáhli. Ale Falaris ho i hned poté nechal schodit z útesu. Možná tomu nebudete věřit, ale pravda je, že nakonec v bronzovém bíku skončil sám Falaris, když ho porazil další despota Telemachus. Svého soka nechal zaživa upéct v jeho vlastním popravčím zařízení. Ironie, že?
Sapismus je neuvěřitelně krutý způsob popravy a pochází ze středověké Perzie, který nejčastěji používali proti svým úhlavním nepřátelům Řekům. Odsouzenec byl uzavřen do dvou dřevěných člunů, obrácených proti sobě, aby mu koukala jen hlava a končetiny. Poté byl donucen vypít velké množství mléka a medu, které vyvolaly silný průjem. Medem mu byla nepomazána i hlava a končetiny a loď pak byla pohozena do stojaté vody, nejlépe močálů nebo bažin, kde je dostatek bodavého hmyzu. Výkaly pak přilákali tento hmyz, který způsobil dotyčnému po nějakém čase gangrenu. Aby trýznitelé prodloužili utrpení, dávali nešťastníkovi ještě pít, což mnohdy prodloužilo dobu agonie na několik dnů i týdnů. Odsouzenec umíral v obrovských bolestech, uzavřený v lodi plné červů, které se živily na jeho pomalu se rozkládajícím těle. Smrt byla způsobena několika faktory, jako hladem, dehydratací a septickým šokem. Pokud se vám dnešní video líbilo, klikněte na ikonu like. Děkuju. Děkuji vám, že jste se dívali až do konce a doufám, že jste se příjemně bavili a že se vám video líbilo. Napište dolů komentáře, který z těchto 10 trestů smrti byl z vašeho pohledu ten nejhorší. Mějte se zatím hezky a já se budu těšit, že se brzy uvidíme u dalšího z mnoha připravovaných dílů.